Máme dobro v krvi. Podcast Mezigeneračního a dobrovolnického centra Totem. Scházíme se u dalšího dílu našeho podcastu Máme dobro v krvi a s hostem se dneska tím podcastem protančíme. Aspoň si to myslím. Markéto, nekoukej na mě takhle. Budeme tančit na mikrofon. No, ono to moc dobře nejde, já to uznávám. Markéta Čekanová je se mnou vlastně vedle mikrofonu nebo před mikrofonem. Vítej, ahoj. Ahoj. Markéta Čekanová a Totem, to mě zajímá, protože všechno ostatní rozebereme potom. Ale jak jsi dostala k Totemu? Tak vlastně nevím. Ten úplný začátek už si nevybavím. Já se znám s Vlastou dlouhá léta. S Totemem nějakým způsobem pracovně jsem přicházela do styku taky obrovsky dlouho. Ale ještě před covidem jsme byli pozvaní, abychom v rámci letního tanečního festivalu seniorského učili swing. Takže jsme měli workshopy a tam se zrodila myšlenka, že bych třeba pro taneční skupinu Adeto někdy mohla postavit nějakou swingovou choreografii. A ta choreografie už vzniká, to už víme, to jsme si řekli dopředu a posluchačům to samozřejmě řekneme. Než se k tomu dostanu, asi možná Totem rovná se dobrovolnictví. Dělala jsi někdy něco... Jak jsi jako dobrovolník? Nemyslím dobrovolně tedy, ale jako dobrovolník. Jako bez nároku na peníze, tak. Ano, abychom si rozuměli úplně přesně. Ano, jmenuje se to Holky holkám, pomlčka Šatník, což je naše charita, kterou děláme s partou dalších ženských osobností v Plzni. Děláme to už několik let. Nejprve to byly dobročinné bazárky dámského oblečení, které jsme dělali na Velikonoce, a k tomu byla vánoční sbírka dárků pro maminky a děti z azylových domů. Potom přišel covid, takže se nám to oblečení nám zůstalo doma, takže se nám to přetavilo v ten šatník, který byl nejprve pro rodiče samoživitele a od února letošního roku je i pro uprchlíky z Ukrajiny. Zrovna před pár dny jsme se opět stěhovali, takže jsme v nových prostorách v Martinské ulici. Takže dobrovolnická činnost úplně cizí není. Ta aktivita Holky holkám je už poměrně rozšířená, hlavně díky sociálním sítím. Pro ty, kteří nevědí, o co jde, tak bychom měli možná přiblížit, jak se do toho třeba zapojit. Dá se zapojit různě, buď nám můžete dávat oblečení, které my potom dál zdarma poskytujeme českým rodičům, samoživitelům nebo uprchlíkům z Ukrajiny, nebo se můžete zapojit pracovně, že přijdete obsluhovat náš šatník, ten primárně obsluhují tedy dámy z Ukrajiny a maminky samoživitelky, ale rukou a nohou není nikdy dost, protože samozřejmě ta provozní doba je poměrně rozsáhlá, takže je zapotřebí, aby tam jsme měli vždycky někoho v tom našem šatníku. A nebo se potom před Vánoci můžete zapojit do naší sbírky dárků, kdy zveřejňujeme přání, která Ježíškovi napsali maminky a děti z azylových domů a hodně Ježíškové jim je plní. Hosté našeho podcastu dost mluví o sobě a o své kariéře. My to máme zvýhodněno v tom, že se známe, můžu říct, už desítky let. Markéta Čekanová je člověk, který v podstatě prošel, co se týče novinařiny a médií v Plzni, hodně zkušenostmi. Jaká je ta stěžejní, když se člověk ohledne dozadu? Rádio. Rozhlas tedy. Určitě. Z jakého důvodu? Je to srdcovka. A vždycky byla vlastně na začátku těch mých myšlenek, že chci být novinářem, bylo to, chci dělat v rozhlase. Když mi bylo nějakých 12-13 let, tam někde se to zrodilo, ta myšlenka. Pak jsem byla na gymnáziu, kde mi bylo naznačeno, protože byla 80. léta, že s kádrovým profilem naší rodiny tedy opravdu nikoli. Takže potom jsem po maturitě šla na strojní fakultu a tam přišel ten zlom, protože přišla revoluce. Takže jsem sice tu strojní fakultu dokončila, ale věděla jsem, že potom prostě už to bude někde v médiích. Mm-hmm. Tak média hned na začátku vyšel rozhlas, nebo jak to bylo, když zapomínáme na tvoje začátky? Ze začátku snažila jsem se tam tenkrát o jedno soukromé rádio, kde jsem prošla konkurzem, ale pak to tam nějak úplně nedopadlo. A pamatuju si, že jsem jela domů a byla jsem tak jako rozhozená z toho, že to nefunguje tak, jak jsem si představovala. A o stanici dřív, než jsem měla vystupovat, jsem najednou viděla, že ta tramvaj zastavila před nějakým domem, kde bylo na oknech nalepený název jednoho týdeníku, novin, které tehdy vycházely. Takže jsem vystoupila z té tramvaje. Došla jsem do toho domu, tam jsem našla ty kanceláře. A teď to bude jak z amerického filmu, ale opravdu to tak bylo. Já jsem zaklepala na ty dveře, tam seděli nějací dva pánové. Tak jsem se představila a říkám, jestli nehledají nebo nepotřebovali by redaktorku. A oni na mě koukali, jak kdyby tam vstoupil Marťan. A říkali,
jak to víte, my teď máme poradu a řešíme, že někoho potřebujeme. Takže tak jsem se tenkrát dostala do týdeníku, který tehdy vycházel, jmenoval se Plzeňský týden. No a potom časem, tam jsem byla asi 2 nebo 3 roky a potom jsem přišla do rozhlasu. Rozhlas, to byla docela zajímavá kariéra, vím, že ve zpravodajství především, reportérská práce, no prostě zkušeností habaděj. Ale teď, když se podíváme na to, co děláš dneska, tak to s rádiem moc společného nemá. I když podcast tam taky jeden figuruje. Ano, natáčím podcasty, jmenuje se to podcast Plzeňského kraje a jsou to podcasty zase se zajímavými lidmi z Plzeňského kraje, kteří mají co říct, vyprávějí o své práci, o svých koníčcích, o tom, čemu se věnují. To je rádio a k tomu ta novinářská práce pro Plzeňský kraj, tak ta je o tom, že píšeš nějaký pravidelný bulletin, je to tak? Ano, je to ten magazín Plzeňského kraje, který teď tedy z nějakých technických důvodů delší dobu nevycházel, ale měl by před Vánoci vyjít znovu. Mm-hmm. Plus píšu kulturní magazín Žurnál, ten znají Plzeňáci už řadu let. Zrovna letos na začátku roku jsem to počítala, že to je tuším 15. ročník, co píšu. Posloucháte podcast Mezigeneračního a dobrovolnického centra Totem. Abychom se dostali zpátky k Totemu, tak se musíme přenést přes ten tanec. Jak jsme začali, že si budeme tady tančit před mikrofonem, ono to dost dobře nejde, ale ten tanec vstoupil do tvého života kdy? No asi když jsem se začala nějak víc pohybovat, to si úplně nepamatuju. Úplně první taneční kroužek, do kterého jsem chodila, byl asi v první nebo ve druhé třídě. To už je velmi dávno, pak ještě několikrát se to tak nějak během té základní školy prolnulo. Pak přišli taneční a po tanečních už jsem nastoupila do tanečního kroužku tehdejší ikony plzeňských tanečních manželů Fukarových. Tam jsem byla asi 3 roky. Podobně jako spousta dalších lidí, kteří tím kroužkem prošli, tak prostě když člověk dostudoval, oženil se, vdal, měl děti, tak prostě s tím tancováním končil, tak to tenkrát bylo, dospělí lidé neměli koníčky ve smyslu nějakých kroužků. No a potom uplynulo asi 20 let skoro a my jsme se s touhletou naší partou, nebo se zlomkem té party z toho tanečního kroužku setkali na oslavě narozenin paní Fukarové. Jenom jsme se tam s ní potkali, jenom jsme s ní slavili, ale ona z toho byla nesmírně dojatá. Pořád říkala, děti moje, pojďme něco udělat. A mě to tak leželo v hlavě, že jsem se s nějakým odstupem několika měsíců teda spojila s jedním bývalým kolegou. Říkala jsem, hele, co kdybychom teda oprášili některé z těch prastarých předtančení, ty pořádáš ty plesy, takže bychom tam jako paní Fukarovou nějak pod nějakou záminkou vytáhli a tam jako překvapení bychom předvedli to přetančení. Takže se našlo neuvěřitelně 8 párů bláznů, kteří opravdu se začali vracet na ten parket. Podle starých videí, které byly bez muziky, jenom černobílé pohybující se postavičky špatně viditelné, jsme rekonstruovali teda stará přetančení, měli jsme tu muziku, někdo vytáhl zápis, teď jsme tam koukali na ty figury popsen, už nikdo z nás si pod tím nedokázal nic představit, takže to byla opravdu taneční archeologie. Postavili jsme jedno z těch přetančení, ale bohužel dřív, než se uskutečnil ten ples, tak paní Fukarová zemřela. Nicméně ples byl, nebyl to dokonce ani ten, co ho pořádal ten náš kolega, ale uspořádali jsme si svůj vlastní. Těch jsme pak pořádali ještě několik, každý rok jsme rekonstruovali další a další přetančení. Pak už nám ta přetančení začala docházet, tak jsme si vymýšleli svoje vlastní choreografie. Postupem času jsme se dostali i k tomu swingu a tomu se vlastně věnuju teď. Hlavně ten kroužek už jsme potom rozpustili, protože spousta lidí už přestal mít čas, začaly se objevovat třeba nějaké i zdravotní problémy a tak. Mm-hmm. Takže přes ta předtančení manželů Fukarových, dá se říct, tak jste se dostali až teď do té stávající formy, že tančíte především swing, je to tak? Ano, přesně tak. A to vystupujete na plesech nebo na různých akcích? Taky, hlavně máme taneční školu plzeňskou, kde učíme swing. Jsou to vesměs párové věci Lindy Hop a Charleston. Učíme i balbou, což je na rychlou muziku tanec takový, ale říká se, že je to tanec pro líné tanečníky, jo? Byť je to na rychlou muziku. Takže jak se při rychlé muzice neuštvat, to se jmenuje balboa. Takže to učíme v Plzni taneční studio Swingle Tangle. Mm-hmm. Swing to je určitě i nejenom o tanci, ale o kostýmech. Musíte být nějak dobově oblečeni? Nemusíme. Nebo? Nemusíte. Nemusíme, ono to není až tak o těch kostýmech. Někdy to bývá spíš jako vnímáno, že když tancujete Charleston, tak byste měli mít ty třásničky a tak, ono to vypadá efektně, to určitě, ale opravdu swingař na ples takhle oblečený nepřijde. Tancuje se prostě v tom, co je pohodlné pro ten tanec. Pro dámy zajímavá informace, boty jsou bez podpatku. Pro pány zajímavá informace, nemusí mít kravatu.
Takže takhle vypadá oblečený swingař a hlavně si to musí užít. A další zajímavá věc je, že ta swingová muzika je na sudý počet dob, tudíž to, co se tancuje na swing, se dá uplatnit třeba i na nějaké oldies diskotéce, protože rocková muzika je na dvě doby, takže to tam můžete někam jako implementovat a nemusíte jenom stát v kroužku a jenom tak jako se klátit jako třtina ve větru, ale můžete opravdu tančit. Klátit se jako třtina ve větru, to si budu pamatovat. Když tě tak poslouchám, tak si myslím, že tanec je tvůj ústřední koníček. Určitě. Kdybys měla vyjmenovat třeba nějaké dva, tři další, zbývá čas na něco dalšího? No, chtěla bych říct, že taky píšu třeba povídky nebo pohádky, ale už dlouho jsem nic nenapsala, protože na to nebyl úplně čas. Píšu grantové žádosti, ale to zase není úplně koníček. Pak píšu vyučtování a to už tuplem tedy není koníček. Tak určitě koníček bývají naše úžasné vnučky a vnuci. To je smečka neuvěřitelná, takže s těmi se rozhodně nenudíme a s těmi se bavíme. To je asi to, co mi nejvíc zabere čas. Máme dobro v krvi. Zpátky k tanci, zpátky k totemu, protože my jsme vlastně totem a tanec, takhle jste se dali dohromady, dá se ano, říct. Ano. Totem, tanec a Markéta. Bylo řečeno o Adetu, což je taneční skupina, a ty jsi byla oslovena, aby si postavila nějakou choreografii. Ono je to teď v nějaké fázi, tak jak daleko to s Adetem lze dotáhnout, nebo v jaké jste fázi, takhle to řeknu. Jak daleko to s nimi lze dotáhnout, to nevím, protože ještě jsme nedošli do toho konce. Ale ta choreografie se jmenuje Zahradní párty, je to na písničku Zahradní párty od skupiny Ponožky pana Semtamťuka. Když jsem s tím přišla, tak první, co dámy začaly řešit, byly kostýmy. Ještě neuměli ani jeden krok, ale už řešili, co budou mít na sobě. Takže předpokládám, že potom během jara, léta na nějakých totemových akcích, zejména těch, které budou venku, tak bude tahle choreografie určitě ozdobou. Máme za sebou první workshop, kdy já jsem vlastně předvedla tam dámám celou tu choreografii, natočili si to, pak jsem jim tam vysvětlila na video všechny ty kroky, které tam jsou, a pak jsem s nimi nacvičila velmi z rychlíku první část vlastně té prostorové choreografie. A teď oni si na tom sami pracují podle těch videí a pod vedením své vedoucí. Někdy plus minus před Vánoci bychom se měli potkat po druhé, abych se na to podívala a posuneme to zase o kousek dál. A rozhodně je kam se posunovat i v té tvojí taneční kariéře, tím bych to možná zakončil to povídání. Kam se to dá dotáhnout? Je ta swingová škola ten úplně top, který jste chtěli vytvořit a tohle je to, co chceš dělat dál? Takhle, v tom swingu vlastně člověk není nikdy hotový, protože tam pořád na sobě pracuje. Hmm. Takže i my se sami dál pořád učíme, vzděláváme, takže pořád přinášíme těm svým žákům něco nového. A i když ti lidé k nám chodí už třeba 3-4 roky, tak říkají, hele, já klidně půjdu do začátečníků, protože ty to tam teď učíš jinak. Takže se dozvídají i o té technice, o té komunikaci v rámci toho páru, o tom, jak tancovat, jak vést, jak následovat, protože to není jako, že přijdeš s jedním partnerem a s tím tancuješ celou hodinu té lekce a pak zase spolu odejdete. A nebo odejdete spíš každý zvlášť, protože se rozhádáte. Ale v tom swingu se rotuje, což znamená, že se střídají partneři během té hodiny, což je fajn jednak pro navázání vztahů kamarádských, jednak proto, abyste si v rámci toho jednoho páru nezafixovali chyby, ale obrousíte si problémy, které tam máte s nějakou figurou, s nějakým krokem, tak si to vysvětlíte třeba s dalšími partnery. No a hlavně se nerozhádáš, s kým si přišel, takže když jste spolu přišli, tak spolu taky odcházíte. Mimo tanec ještě dovol jednu závěrečnou otázku, protože vím, že s totemem si propojena i jinak profesně, netanečně, a týká se to PR. Pro boha, co to je? Co to pro ten totem děláš? Komunikaci s okolním světem, jednoduše řečeno. Ať už s novináři, s médií, a nebo s veřejností jako takovou. Co to obnáší? Píšeš tiskové zprávy nebo pozvánky na akce? Nebo co to vlastně je? Obnáší to každé pondělí ráno poradu s kolegyněmi, kde si řekneme, co v tom dalším týdnu potřebujeme, aby se k lidem dostalo za informace a jakou cestou. Čili jestli to bude po sociálních sítích, po kterých, co tam bude uvedeno, jestli se budou tisknout a distribuovat nějaké letáky, kam, jestli se bude dělat nějaká tisková zpráva, kdo ji napíše, kdo ji rozešle, kam ji rozešle. Tak Markéta Čekanová a totem patří k sobě, to už jsme pochopili v průběhu dnešního dílu našeho podcastu a já za to moc děkuju. Díky za tvůj čas a ať se ti daří a ať se ti tančí líp než před mikrofonem, takhle to řeknu. Já děkuju za pozvání a doufám, že se s tebou někdy uvidím na parketu, že třeba přijdeš na naše lekce. Můj titon do kolena, tady to je výzva. Děkuju. Markéta Čekanová, naschledanou. Naslyšenou.
Poslouchat nás můžete na www.totemplzeň.cz, na Spotify i na Apple Podcast a dalších aplikacích.